Ahoj děti, strana 4 je zakončena čtvrtým cvičením. Vidím, že je to slovní úloha a ty vy umíte. Tak prosím, přerušte si video, vyřešte slovní úlohu a já už se těším, jak si porovnáme naše řešení. Tak se dejte do práce. Čím jste začali? Už to máte hotové, že jo? Čtením. Nejdříve zadání. Přečti a vyřeš úlohu. Takže celou úlohu všechno vyřešíme. Potom jste četli zadání slovní úlohy. Petr koupil osm makových koláčů a pět tvarohových koláčů. Kolik koláčů koupil dohromady? Fajn, našel jsem otázku, kterou i hned potrhávám. Já to dělám červeně, vy to klidně dělejte jinou barvou. Tak, mám hotovo potrženou otázku a do, do řešení. Nejdříve doplním zápis, takže makových, nepak pak je informace tady a tady je číslo 8, takže 8 makových, tvarohových informace je tady, to, co potřebuji vypsat, je zde 5. Je zde i znázornění, možná, že je to pro někoho zdržovačka, ale je tady vyřeš úlohu, takže i se znázorněním. Jeden, dva, tři, 3, 4, 5, 6, 7, 8 makových. A když dohromady s tvarohovejma, tak musím přidat těch pět a to dělám plnými kolečky. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Tak a výpočet dohromady, takže se jedná o sčítání. Osm, plus 5. No už podle znázornění víte, kolik to je. No ale kdyby náhodou někdo nevěděl, tak si může pomoci rozkladem. A tady ten rozklad pětky vidíte nádherně. Nejdříve 2 do 10 a potom, že ještě 3 přes desítku. No a teďka už všichni ví, že 8 plus 5 rovná se 13. Tak a teďka se podíváme, protože budeme tvořit odpověď na otázku: Kolik koláčů koupil dohromady? Dohromady koupil 13 koláčů. Tak a mně se nelíbí, že jsem zapomněl, kdo koupil. A já to teda napíšu, tu odpověď: Petr koupil 13 koláčů. Nevím, jestli se mi tam vejde to dohromady, ale i bez toho dohromady, když mluvím o koláčů, tak to dává logiku a je to odpověď. Takže Petr, tak velké písmeno na začátku, kvůli tomu, že je to začátek věty, ale tady je to také jméno. Petr. Začínám nahoře, záda a teďka ta hlavička a další písmenko tady se zhoupnu. P. Tr. Tak, koupil, podívám se radši na I, poplněké. Kou. Pil. Tam jsem říkal to měkké i. Třináct. Čeho? Koláčů. Ko. Koláčů. No a možná, že by se mě to, sem to ještě to dohromady vešlo. No, neriskoval jsem. Jaké je řešení? Dobře, dobře, rozk výborně, 8 plus 5, oni to měli bez rozkladu, tohle to už určitě umíte, no a oni napsali dohromady, koupil 13 koláčů. No, takže tady máte dvě možnosti, myslím, že obě dvě možnosti jsou správné. Jak dohromady koupil 13 koláčů, tak i s tím, že nezapomenu, kdo je kupoval. Petr koupil 13 koláčů a úplně superová odpověď by byla Petr Koupil dohromady 13 koláčů. Když někdo neroztahuje, a vejde se mu to tam.